Jaký vrstulník je navržen tak, aby létal dál, i když si nepřítel myslí, že už vyhrál, aby přežil pod ostrou palbou a rozhodl o výsledku bitvy ještě předtím, než si kdokoliv uvědomí, že válka začala? Zůstaňte naladěni až do konce, protože se chystáte zjistit, proč Mi-28 nemá ohromovat, ale vytrvat, zabíjet s přesností a dominovat na bojišti, když všechno ostatní selže. Co dělá z Mi-28, noční lovec, jeden z nejobávanějších útočných vrstulníků na světě, schopný zvrátit průběh konfliktu dříve, než si to nepřátelské síly vůbec uvědomí? Mi-28, v Rusku známý jako noční ochotník neboli noční lovec, není obyčejný vrstulník. Od svého vzniku v 80 letech až po operační nasazení v 21 století byl navržen tak, aby plnil jasnou funkci, dominovat na vzdušném i pozemním bojišti současně, a to prostřednictvím přesné palby, extrémní manévrovatelnosti a pokročilých detekčních systémů. Na rozdíl od víceúčelových vrstulníků se Mi-28 zrodil výhradně jako útočná zbraň, určená k neutralizaci obrněných vozidel, strategických jednotek a nepřátelských sil v extrémních podmínkách, včetně nočního boje a nepříznivého počasí. Pokud vás zajímá tento druh hloubkové a věcné analýzy, podpora kanálu nám právě teď umožňuje pokračovat ve vysvětlování, jak jsou stroje, které dominují modernímu válčení, ve skutečnosti navrženy. Vývoj Mi-28 začal v reakci na sovětské zkušenosti v Afghánistánu a pozorování amerických vrstulníků, jako byl AH-64 Apache. Ruští inženýři si uvědomili, že efektivní útočný vrstulník musí kombinovat rychlost, vytrvalost, manévrovatelnost a silnou výzbroj. Dvoumístný tandemový kokpit a robustní drak letounu byly jen některé z klíčových faktorů, které odlišily Mi-28 od konkurence. Jednou z nejpozoruhodnějších vlastností vrstulníku Mi-28 je jeho pilně přetlaková pancéřovaná kabina, která je navržena tak, aby chránila posádku před přímou palbou, střepinami granátů a téměř explozemi. To umožňuje pilotům operovat i v extrémně nehostynném prostředí, což zvyšuje jejich odolnost a schopnost plnit kritické mise. Zatímco jiné vrtulníky musí ustupovat pod těžkou palbou, Mi-28 může zůstat v boji déle. Zbraňový systém vrstulníku Mi-28 je stejně působivý. Vrstulník je vybaven 30 mm samonabíjecím kanónem umístěným v pohyblivé věži, který je schopen přesně zasáhnout pozemní i vzdušné cíle. Tuto výzbroj doplňují protitankové řízené střely, neřízené rakety a rakety vzduch-vzduch pro obranu proti nepřátelským lehkým letadlům nebo dronům. Kombinace kanónu a raket mu umožňuje rychle se přizpůsobit různým bojovým scénářům. Dalším rozlišovacím faktorem je manévrovatelnost. Díky vysoce účinnému hlavnímu rotoru a pokročilým řídicím systémům dokáže Mi-28 provádět úhybné manévry a rychlé přiblížení, které by jiné vrstulníky považovaly za nemožné. To je klíčové jak v městském boji, tak v otevřeném prostředí, kde rychlost a manévrovatelnost mohou rozhodnout o přežití a úspěchu mise. Dalším klíčovým prvkem Mi-28 je jeho bojová schopnost v noci a za nepříznivého počasí. Je vybaven systémy nočního vidění, meteorologickými radary, infračervenými senzory, takže dokáže efektivně fungovat i za minimální viditelnosti. Díky tomu je vrstulník strategickou výhodou, schopný zasáhnout cíle, když to nepřítel nejméně čeká. Elektronika a detekční systémy jsou stejně sofistikované. Mi-28 je vybaven nejmodernějším vyhledávacím a sledovacím radarem, systémy varování před raketami, elektronickými protiopatřeními. Tyto prvky umožňují vrstulníku detekovat hrozby, identifikovat cíle a chránit se před řízenými střelami nebo protiletadlovou palbou. V moderním střetu mohou tyto systémy znamenat rozdíl mezi přežitím a zničením. V polovině technologického vývoje vrstulníku Mi-28 Rusko představilo vylepšené verze, jako například Mi-28N, s vylepšenými schopnostmi nočního vidění, větším doletem a pokročilejšími komunikačními systémy. Tento neustálý vývoj demonstruje ruský závazek udržet Mi-28 jako vzorový útočný vrstulník v moderní válce. Pokud jste se dostali až sem, teď neodcházejte. Následující text vysvětluje, proč tento vrstulník nejen přežije moderní boj,
ale dokáže zvrátit průběh celé války ještě dříve, než si nepřítel vůbec uvědomí, co se děje. Mi-28 byl navíc testován v reálných bojových situacích, včetně operací v Sýrii. Tyto zkušenosti prokázaly jeho schopnost zasahovat obrněné cíle a cvičit posádky v extrémních podmínkách, což potvrdilo jeho účinnost a provozní spolehlivost. Každá mise poskytla cenné informace, které byly začleněny do následných verzí vrtulníku, což zajistilo jeho neustálý vývoj. V moderní válce závisí síla útočného vrtulníku nejen na jeho manévrovatelnosti nebo pancéřování, ale také na informacích, které dokáže shromáždit, a na tom, jak tyto informace využívá k přesnému jednání. V tomto ohledu vyniká Mi-28 jako kompletní bojový systém, schopný integrovat pokročilé senzory, nejmodernější zbraně a taktickou komunikaci k ovládnutí bojiště. Jádrem schopností letounu Mi-28 jsou jeho detekční systémy. Je vybaven vyhledávacími a sledovacími radary, systémy varování před raketami, elektrooptickými senzory a dokáže identifikovat pozemní i vzdušné hrozby. Jeho radar mu umožňuje sledovat více cílů současně, vypočítávat trajektorie raket a přesně navádět zbraně. To znamená, že i v situacích s vysokou koncentrací nepřítele dokáže Mi-28 vybírat a neutralizovat prioritní cíle, aniž by se musel spoléhat pouze na posádku. Stejně působivé jsou i elektrooptické infračervené systémy. Umožňují vrtulníku efektivně operovat za podmínek omezené viditelnosti, ať už v noci nebo v zakouřeném a prašném prostředí. Kombinace radarových optických senzorů dává Mi-28 schopnost detekovat nepřátelská vozidla, jednotky a vrtulníky z velkých vzdáleností, což zajišťuje, že může zahájit útok dříve, než bude odhalen. Pokud vám tato analýza přináší skutečnou hodnotu, přihlášení k odběru je nejpřímější způsob, jak podpořit tento druh přísného a nekompromisního obsahu. Výzbroj vrtulníku Mi-28 je dalším pévkem, který z něj dělá impozantního protivníka. Jeho 30 mm automatický kanon, umístěný v pohyblivé věži, umožňuje přesnou palbu, zatímco vrtulník agresivně manévruje. Tento kanon dokáže ničit lehká vozidla, pěchotu a drony a také poskytovat potlačující palbu pro usnadnění koordinovaných útoků. Vrtulník je navíc vybaven protitankovými řízenými střelami, které jsou navrženy tak, aby prorazily těžké obrněné vozy i za extrémních podmínek. Schopnost odpalovat tyto střely ze značných vzdáleností snižuje riziko pro posádku, umožňuje cílené útoky na strategické cíle od tanků až po opevněné bunkry. Mi-28 může navíc nést neřízené rakety různých ráží, které jsou užitečné pro saturaci nepřátelských pozic nebo neutralizaci koncentrací vojsk. Tato flexibilita umožňuje vrtulníku přizpůsobit se různým bojovým scénářům a v případě potřeby kombinovat přesnost s masivní palebnou silou. Dalším klíčovým aspektem je elektronický boj, aktivní obrana. Mi-28 obsahuje systémy schopné rušit nepřátelské radary, odpalovat návnady a nasadit elektronická protiopatření. To znamená, že dokáže přežít v silně bráněném prostředí, neutralizovat řízené střely a snižovat účinnost protiletadlových systémů. V moderních konfliktech může být tato schopnost stejně rozhodující jako palebná síla. Manévrovatelnost Mi-28 je klíčem k jeho efektivitě. Díky efektivnímu hlavnímu rotoru a optimalizovanému aerodynamickému designu dokáže provádět úhybné manévry, rychlé přiblížení a lety v nízkých výškách, které komplikují odhalení nepřítele. To je obzvláště užitečné v městském nebo horském prostředí, kde by pomalejší nebo méně obratné vrtulníky byly zranitelné. Mi-28 také vyniká v koordinaci s ostatními jednotkami. Jeho pokročilé taktické komunikační schopnosti umožňují sdílení dat v reálném čase s ostatními vrtulníky, pozemními jednotkami a velitelskými systémy. Díky tomu je každý Mi-28 uzlem v rámci širší sítě, kde jsou informace, zbraně a pohyby integrovány s cílem maximalizovat efektivitu celých sil. Vrtulník byl testován v reálných bojových situacích, včetně ruské intervence v Sýrii, kde prokázal svou schopnost útočit na obrněná vozidla, opevněné pozice a podporovat pěchotní operace. Každá mise poskytla klíčová data pro vylepšení senzorů, výzbroje a taktiky,
což zajistilo ještě větší účinnost následných verzí. Mi-28 není jen útočný stíhací vrtulník, ale také strategický odstrašující prostředek. Jeho přítomnost nutí nepřítele posilovat obranu, zlepšovat dohled a přehodnocovat taktiku. Každá nasazená jednotka působí jako multiplikátor rizika, odrazuje nepřátelské pohyby a chrání klíčová aktiva kombinací palebné síly, obranných schopností. Na operační úrovni byl Mi-28 navržen pro víceúčelové mise: přímý útok, doprovod konvojů, přímou leteckou podporu a neutralizaci strategických cílů. Tato všestrannost ho činí nepostradatelným v konfliktech, kde se prostředí rychle mění a přizpůsobivost je klíčová. Mi-28 není jen vrtulník určený k odpalování raket a kanonů, je vyvrcholením desetiletí ruských zkušeností v boji, inženýrství a technologickém vývoji. Jeho primárním cílem není podívaná vzdušného souboje, ale spíše strategický dopad na bojiště, eliminace kritických cílů, ochrana spojeneckých sil. Na rozdíl od jiných vrtulníků, které usilují o absolutní všestrannost, je Mi-28 optimalizován pro vysoce intenzivní boj, schopný operovat v noci, za nepříznivých podmínek a pod těžkou nepřátelskou palbou. Jeho zesílený pancíř a elektronické obranné systémy mu umožňují přežít tam, kde jiné platformy nemohou, a přitom plnit své úkoly s přesností, efektivitou. Mi-28 slouží také jako multiplikátor síly v moderních bojových scénářích. Je integrován do taktických sítí a dokáže koordinovat útoky s dalšími vrtulníky, stíhacími letouny, pozemními jednotkami a drony. Tato schopnost operovat v rámci propojeného systému činí z každého Mi-28 kritický uzel, kde se informace a zbraně kombinují a vytvářejí tak významné výhody nad nepřítelem. Operační nasazení letounu Mi-28 prokázalo jeho strategickou hodnotu. V nedávných konfliktech byl schopen neutralizovat obrněné jednotky, opevněné pozice a lehké letecké hrozby, což ukazuje, že jeho účinnost nespočívá jen ve výzbroji, ale také v synchronizaci senzorů, komunikace a taktické manévrovatelnosti. Každá mise slouží k testování a neustálému vylepšování platformy a posilování jejich schopností pro budoucí konflikty. Probíhající modernizace vrtulníků Mi-28 je dalším faktorem, který zaručuje jeho dlouhodobou relevanci. Vylepšení motorů, elektroniky, detekčních systémů a naváděných zbraní zajišťují, že vrtulník zůstane konkurenceschopný vůči západním útočným vrtulníkům a v některých oblastech může dokonce překonat standardy NATO, jako je požární odolnost a schopnost operovat v prostředí s nízkou viditelností. Ze strategického hlediska Mi-28 nejen ovlivňuje bojiště, ale také mění nepřátelské plánování. Přítomnost těchto platform nutí protivníky posilovat obranu, zvyšovat dohled a přehodnocovat strategie nasazení. Každý Mi-28 funguje jako odstrašující prvek, což zvyšuje rizika a náklady jakékoliv ofenzívy. Vrtulník hraje také klíčovou roli v kombinovaných operacích. Působí společně s pozemními jednotkami a přesným dělostřelectvem a dokáže koordinovat útoky, které ničí cenné cíle s efektivitou, s jakou se jen málo která platforma může vyrovnat. Tato schopnost posiluje význam Mi-28 nejen jako útočného vrtulníku, ale také jako komplexního strategického nástroje. V geopolitické aréně Mi-28 promítá sílu daleko za hranice svého taktického využití. Jeho veřejné nasazení, demonstrační manévry a účast na mezinárodních cvičeních posilují image Ruska jako vyspělé vojenské mocnosti. Tento psychologický efekt na protivníky i spojence podtrhuje, že i mimo boj je Mi-28 symbolem technologie, síly a strategické připravenosti. Ačkoliv Mi-28 není neporazitelný a čelí omezením, jako je závislost na vysoce vycvičených posádkách a složitých logistických zdrojích, jeho kombinace výzbroje, manévrovatelnosti, pokročilých senzorů a taktické odolnosti extrémně stěžuje jeho neutralizaci bez dobře koordinované strategie. Díky tomu je v regionálních konfliktních scénářích skutečně rušivou silou. V dlouhodobém horizontu slibuje integrace s bezpilotními systémy a technologiemi umělé inteligence další zvýšení jeho efektivity. Průzkumné a útočné drony koordinované s vrtulníkem Mi-28 umožní bezpečnější operace a přesnější údery, čímž vrtulník zůstane klíčovou součástí moderního válčení
a posílí jeho roli jako ústřední platformy velení a řízení. Mi-28 dokazuje, že moderní válka se nevyhrává pouze počtem nebo přímou palebnou silou, ale také inteligencí, koordinací a schopností operovat pod tlakem. Jeho přítomnost nově definuje, jak mohou útočné vrtulníky měnit dynamiku konfliktu a chránit strategické zájmy. Pokud chcete i nadále dostávat takové komplexní a nefiltrované analýzy, přihlaste se k odběru, aktivujte zvonek, abyste nezmeškali další obsah.